Pokud se nepletu, tak mě bylo přelom 6-7, nějak tak. Začínal jsem s mým bráchou společně, potom se nás vykopli z fotbalu a začali jsme v Hradci. Mamka nás vždycky vozila ráno na tréninky a pamatuju si, že jsme začínali ve fotbalových trenkách, protože jsme neměli výstroj. Nevím, jestli po týdnu nebo po 14 dnech nám řekl trenér, že pokud nebudeme mít helmy a kalhoty hokejový, tak že nemůžeme dál hrát. No a v neděli si myslím asi nějak večeru, nevím jestli v 6 nebo v 7 večer přijela babička s dědou a dali nám jako překvapení helmy, takže nám zachránili naši kariéru. Mně bylo asi úplně jedno, jako co budu, prostě jsem chtěl jenom hrát hokej, mlátit do puku a myslím si, že jsem snad ani nevěděl, že se to nějak ještě kategorizuje na obránce útočníka. A přišel trenér a ten mi prostě oznámil, budeš back. A já vůbec nevěděl, co to znamená, to slovo back. Tak jsem tak na něj koukal a pak mě to vysvětlil, že budu obránce a vlastně od té doby, úplně od toho začátku, jsem byl tím obráncem. Spíš si myslím, že jsme byli vedení, aby jsme se dobře učili s bráchou. Samozřejmě ten sport chtěli rodiče, aby jsme nějaké dělali nebo aby jsme byli v pohybu. A taťka ten hrál fotbal, ale nějak, že by nějaký sport na vrcholové úrovni nebo tak nějak byl v rodině, to nikdy nebylo. Ten kluk, když je malej, tak samozřejmě prožívá ty zápasy, když mu nějaký nevíde. Já si pamatuju, že jsem kolikrát i brečel a oni tam vždycky byli od toho, aby mě povzbudili a řekli mi, že se nic neděje, že to bylo zase všechno dobrý. Samozřejmě někdo se nemusí souhlasit, já si myslím, že dřív to až nebylo tolik třeba o té psychice a dneska si myslím, že to je hlavně jenom o té psychice. Ten klub samozřejmě musí něco umět, musí mít nějaký předpoklady k tomu, ale ta psychika, každý ví, že u toho sportu dělá strašně moc a dneska třeba na těch mladých klucích je vidět, že oni jsou ohromně silní psychicky a že nic nerozhází, takže to je taková ta jejich, bych řekl, největší přednost, že se z toho nesesypou. Měl jsem zase na druhou stranu možnost se probíjet do toho týmu v Pardubicích a vím, že spoustu kluků výborných, co měli před sebou velké kariéry, jim prorokovali, tak odešli do té juniorky, do té Kanady nebo Ameriky a pak se vlastně vraceli třeba po 3-4 letech a měli co dělat, aby vůbec si vybavili místo tady v extralize. Spoustu jim se to, nebo z nich si to třeba i nepodařilo. Takže já jsem to pak bral zase spíš pozitivně s tím, že jsem vlastně si mohl vybavovat to místo v Pardubicích a prosadit se do toho týmu a hrát tam stabilně, což ve finále pak mě pomohlo do toho dalšího vývoje. Pojď hrát hokej, protože to je zábava.